Ahoj, tady zdraví s Nikol a celostní přístup k životu. A dneska bych vám chtěla ukázat světelný kořen, který jsme dneska zrovna sklízeli. Protože nadešel čas sklizně, takhle vypadá. Mám tady i víc takovýchhle kořenů. A světelný kořen je úžasná zelenina. Říká se o ní, že je to zelenina potravina budoucnosti. Působí jako velmi přírodní antidepresivum a celkově vyrovnává rovnováhu v našem těle. Posiluje imunitu, snižuje překyslení, snižuje krevní cukr, velmi dobře působí na hormonální nerovnováhu a posiluje celkově ledviny, plíce, žaludek a slezinu. Používá se jako lék. To znamená, že stačí si třeba každý den uříznout keramickým nožem plátek toho kořene a velmi zdravý je právě sliz z toho kořene. Takovým způsobem si ten kořen můžete uchovat po celou zimu, vlastně až do jara, někde v chladu, a mít takovouhle úžasnou domácí lékárničku vždycky po ruce. Já vás moc zdravím a mějte se krásně. Ahoj.